Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec, další dílem z hry Total Warhammer 2 z našeho let's play za temné elfy. Podíváme se, co jiného než řvát tady budeme moci ještě dělat. Třeba zautočit tady na tohle zbloudilého vzdešeného elfa, který jistě slyší, že v patách mu je malekit, protože to by neslyšel pouze hluchoň. A my se blížíme snad ze všech směrů, no skoro ze všech. Z tohohle nejdůležitějšího, odkud on může uprchnout, se neblížíme, to je škoda teda trošku, ale nevadí. Já mám všechno splněno, kromě toho, že tady vznikne spoura, to je nemilé, velice nemilé, ale blíží se tam dvě armády, které zajistí to, že konečně železochlad bude náš. To je velice dobrá zpráva. Jak funguje tohle, když už mám černou archu, nebudu to zjišťovat. Když už ji mám, budu mít jako druhou? Nebo tahle zmizí a objeví se nová? Zajímavé. Vidíme, co udělá Lotern, ano, přesně. Nasadil pochodové postavení a jde přesně tam, kam my nechceme, aby šel. Je to škoda, je to Tyrion, toho bychom mohli hezky skřípnout. My máme vzpouru teda. Ty vzpoury si myslím, že trošku ztratili na závažnosti ve dvojce Warhammeru. Oproti jedničce. Trochu asi. Je fakt teda, že kdyby zvrácená paseka, vyplň toto. On založil sídlo, on se chce bránit v přístavu. Ten parchant. Nekecej. Alakuš. Pojď, Malekite. Jedem. I am going. Pojď, neboj se toho. Nakolik vy máte nájezd? 50-kovej až. Já vás budu držet u sebe, hoši a děvčata, protože Tyrion, ač sláb, my budeme se zautočit. Mi zaskočilo z toho. Příští kolo hnedka budeme muset zautočit. Pokud nezdrhne parchant. Jakože asi zdrhne. Proč je to tady všude? Proč je tady? Širé moře, what the fuck? Proč je širé moře? To by ještě nemělo být širé moře. Tady máme poklad. A kde jdeme, no? Na širé moře. Co se dá dělat? Výborně, vy ale byste měli nasadit trošku pochodovější tempo. Naštěstí tady vznikla menší armáda. Kudy ma to vezmeme? Tudy nebo tudy? Ono to je asi jedno tady. No, vezmeme to tudy asi. I go. Moving. Ale tak, by se odstranila ta červená. Červený zbytek malý. Archu bychom mohli přesunout lehce sem, výbordelně, tady akorát to nepřátelské pobřeží. Tak, zde otrokářova pozice. Ty města budou vždycky ohrožena nájezdy, tyhle ty pobřežní, takže bychom asi měli stavět obranu zde, v těchto sídlech. I have dark purpose. To ví, že jo. Hajajajajaj. A kam dál? Kam s tím? Kam teď? Peněz nemáme na zbyt. Bohužel, to si asi necháme. To vlastně stejná provincie. Já moc toho stavit nemůžu. Já bych potřeboval nějaký boost v rámci pokladů a takovýhle těch srandíček. Tady je poklad jeden vzdálen, tedy druhý poklad tady. Že bychom to objeli celý, to by taky nebylo asi marný úplně. To objet. Počkej, my máme tady Joudu.
No vidíš to... Verora... Veroro... Myslíš... Oh shit... Tady je poklad. Co to je zač tohle? Surta X, to je náš starý známý Surta X ze série Norsky. Výborně, Vargové. Počkej, nejsme s nima ve válce, nejsme. No to bylo hezky. To tebe moc příjemné nebylo, Surto. Velmi odměřený. Okej. Tak jo. Tak, neotevřely se nám nějaký možnosti nový, jakože diplomacie třeba. Nebo říše tady. Říše, jak je silná? Šestka, my jsme dvojka, kde je jednička teda vlastně? To neznáme, nevíme, netušíme, trpajzlici asi budou jednička. A nebo píří rabata, jak to tak bývá. Ilrišen, kde je Ilrišen, proboha? Ilrišen, ty jsi Ilrišen. Čeče, asi ani nevím, co ti dám. Já jsem ti možná měl dát disciplínu. To jsem ti mohl dát, to už asi nepůjde zvrátit. Je škoda, že to není. No, jakmile člověk odejde, to nevadí. Stane se, stávají se horší věci. Tak jo. Já jsem teda měl zůstat u Tyriona, co bude dělat. On podle mě zdrhne na moře. Hlouposo by tam setrvával. Zdrne na moře a... Volání do zbraně, tvůj spojenec někomu vyhlásil válku. Čmuchalové, tato frakce nemá žádné spojence. Kult rozkoší s jedním... To je nějaká vzpoura, ne? Jenom čmuchalové. No, to jsou nějaký zbouřenci akorát. To je bez problému. Vstoupíme s nimi do války, ale bojujte s nimi vy. My nemáme teďka armády na zbyt. Dvě jsou na severu. Na severu bych pak asi nechal jednu armádu. Ono je hnus, že ty nájezdnický teďka... Oni to změnili totiž. Oni, ty bouřenické armády, oni se už nepřeměňujou na tábor, aby mohli verbovat. Oni zůstávají v nájezdnickém a můžou verbovat i v rámci nájezdnického. Božinku můj. No, my dostaneme ale přirozený ztráty tady. Se nedá nic asi dělat. A teď to byla chyba, protože jsem měl zůstat už ve společném postavení. Ajajaj. To víš, že Malekit odjel zase. A to jsme dostali ale slušnou čočku teda tady. No, nemůžeme na ně... Kdyby to bylo 300, třeba, nějaká, ten druhý díl, 300, jak byla bitva u Thermopyl, tak ten druhý díl, tak naskáčeme z těch útesů na ně a je po nich, no tak nic. Doktor zase si sní o úžasných soubojích. Tam vlastně ani není co řešit v podstatě, ale... Proč ne? Hele, počkej, co kdybys ty ses dal už na tohle sto, tak. Já jsem tam možná měl poslat jí, ale to nevadí. My stejně vyhrajeme ten souboj. Možná uvidíme. Já myslím, že jo. Tak. Oh! Shite. To je zrada. Certainly not. No, ty vole, Alastar se tady vzal kde jako? Alastar.
What the fuck? Vicious dreadlord. No. Tak to je úžasný, tak to jsem fakt nečekal, Alastara tady. Ha, božínku. A to by naštěstí on mohl pak projet dolů, Helinor. Ty máš nějaký armády? Jo, ty jsi tady usídlená. Tebe necháme bejt. Technologii. Tohle by to chtělo, na to nemáme prachy. Nemáme válečné hydry. A už máme nějaký harpě, tak uděláme tohle, když už. Stavět nechci, nemám prachy. Hele, to je hezké. Tak, a podíváme se ještě dál tady. Už ale asi nic nebude, že? Tam už je. Konec. Máme dva bodíky. Jo, tak tady jsme to trošku nevychytali. To bude zajímavé toto. To bude velice zajímavé, protože oni tam nefungují posily. To je docela dobrý aspoň, že nefungují posily, ale Alastair by mě mohl porazit. Oni fungují posily? Počkej, cože? Já myslím, že na moři nefungují posily. Tak to jsme prohráli. Asi nemá cenu. To je skvělý, no. Bomba. Pecka. Bezva. Já přemýšlím, jestli si to znovu nenahrát. Protože to se mi krapet jako nelíbí. To se mi trošku hodně nelíbí. Jako na druhou stranu je to v podstatě něco jako když v šachu obětujete královnu. Abyste mohli udělat nějaký tah. A myslím, že bychom to měli vyhrát, ne? Když uděláme druhou chybu tohoto dílu, tak to zkusíme takhle. Šajt, to je vyrovnaný. What the fuck? Co to je? Destruction lies beyond. I have brought them ruin. More slaves are required. Jesus, to jsou šílený masakry. My power grows. To jsou šílený masakry. Cruel dreadlord. Ale move. Go on. Snad jako by to mohlo být i docela ve výsledku fajn nakonec. Aspoň upgradeujeme armády. Jesus. Fuck. To jako nebylo dobrý úplně, no. Jako úplně ne. Co máme tady?
Vystavíme tohle a zbytek naverbujeme asi jinde, no. Hej, zdrhá Tyrion. Asi nemá cenu ho nějakým způsobem pronásledovat. Pojďte se doplnit. V čemže to máte tu umožněné doplňování? Nájezd. To je hrozný, oni mají ty postavení mají nejhorší. Temní elfové mají nejhorší postavení. Protože oni mají propůjčení, který je teda léčí, ale zase je nezbavuje těch přirozených ztrát, takže on je prostě bude mít furt ty přirozený ztráty. A propůjčení je 50% pohybu. I approve of these dark deeds. Finding my way. I admire your darkness. To je prostě nezbaví, on furt bude... Such slaughter awaits. A ani se nevyléčí, protože pak je postavený nájezdnické, ve kterém teda nemají přirozený ztráty, ale nemůžu se léčit. Vynikající. Tak, tady jsme to tak jakože nějak asi pozbírali a jdeme zase zpátky. Action stations. Dobře, no. Oteku v sloup, paseka zášti. To kolo máme, protože jsme přišli po armády. A já trojku jezdců, oni vlastně nemají to, oni nemají blbnu, oni nemají globální verbování zase. Tak to stejně musíme upgradeovat zde všechno. Protože sem nepojedu. I když na Garond, teda toho Malekita tady můžeme naverbovat, ale tuhle ne. Tady musíme nechat. Tak jo no, takže tohle upgradeujeme a tohle taky upgradeujeme. Tak. To nás zase bude stát prachy. A víte, co bychom mohli udělat? Zabrat monolity, protože ona nemá žádnou armádu, tak jí to aspoň nic nesebere. Tak. Který on bude pronásledovat Kroga asi teďka. Jak klesli se silou? Jak klesli se silou? Lotern devátý a my třetí. My jsme byli druzí, jsme třetí, oni byli šestí, ne? A jsou devátí. Je to tak? Asi jo. Dobrá tedy. Tady je poklad. By mi mohlo dát ale příležitost tady kultu rozkoší vrátit trošku úder, protože přišli o dvě velké armády. A dva silné hrdiny. No šlechtice. Alberich Feuerbach. Ok, zajímavý agent. Hrdina. Ještě zabít toho Tyriona, ale já už nemám čím a tam Elizabeth by to nezvládla. Je zajímavý, že my jsme přišli o dvě velké armády a neklesli jsme v toliko v žebříčku síly. Což značí asi jednu věc, že ty armády nebyly příliš silné. V podstatě. I když Malekit jako bojoval proti dvěma armádám, jednu zcela zničil, kromě hrdiny, a druhou víceméně z poloviny. Ten mi tady nájezduje Parchant, to se mi nelíbí. Kainský zabiják, úžasné. Elizabeth získává veřejný pořádek minus 5. Šílenec, no ona trošku... Vela vytveře... Vůbec získali šílence? Dark servant. What the actual fuck? V obě získali
vlastnost šílence, takže dohromady minus 10 veřejný pořádek. Oh, why, oh, why, oh, why? Proč já? Proč já? Proč já, proč já, proč já? Musím mít takové štěstí. Kolik? 2-3 kola? OK. Ona se vrátí sama vlastně od sebe. Jo, a tohle... Jo, no vidíte to. Počkej, tak... Já můžu mít teda víc těch arch, evidentně, ale k čemu by mi to bylo dobrý? Asi k ničemu teďka. Aktuálně... Jak to uděláme? Bylo dobrý, aby se doplňovala i tahle armáda trošku. Jenže... Tahle armáda se úplně nedoplní. Tímhle se nedoplní, tak ničemu. Umožňuje doplňování jednotek. To je fakt na dvě věci. Kolik má 50%, že jo? Samozřejmě 50%. Úžasné. Jsem u sebe nebo jsem u nich? Jsem přesně na hranici, jo. No to víš, že jsem u sebe, jo. Jo, oni jsou tady dokonce dvě armády. A to je slabota. A Železochlad má dobrou obranu. Má, on nemá ale hradby, ne? To nějak přežijeme asi. Je v podstatě dobrý jenom na raidování těle z těch pobřežních měst, že jo. Hele, už to zabrali, skvěle. Noční neptovní elfové vrací úder. Dítr záfenů. Tady je Anguil, Marien Budgu, asi Lyonnais. A tak dále, a tak dále. No. Jo, a teď se vydali na pochod proti Tyrionovi a vznešeným elfům. Sakryš, tady je poklad. Střelci nám zbyli, koukám jenom. Archa funguje jako... Vždycky objevuju nějaký nový věci úplně. Tak. Tak. No já jsem chtěl zabrat ten monolit. Já stejně potřebuji spíš šetřit peníze než armády, takže... A o zkušenosti nepřijdeme, takže ušetříme spíš peníze než armády. Nemůžu stavět, šetřím na verbování. No, leda tady něco postavit, tady stavíme. Kruh ničení. Nějakou tuhle tu, budeme stavit něco, stíny asi ne. Nic, tohle bychom tady mohli postavit, to tady není. Že... Asi ano, tady úplně nepotřebujeme stavět obranu, tady nám tedy stačí postavit veřejný pořádek, tady taky v pohodě. Tak jo. Jsem z toho ještě trošku krapet rozhozený z toho našeho. Z toho vývoje té situace. Ztráta Malekitova vojska. Vojska Elizabeth. Přidat se do války proti Hexalatlu.
To se mi teďka úplně asi jako nechce. Je hezký, že ho můžu zobrazit na mapě, já bych spíš potřeboval zobrazit, jakou mají sílu a další informace, to mi tady vždycky chybí. V tomhle rozhraní, kdy můj spojenec někomu vyhlašuje válku. Problém je, že mě by to sice pomohlo, jakoby ve vztahu, ale není důvod, proč. Nebo nepotřebuju to takhle, protože konfederaci stejně neuděláme, vzhledem k tomu, že jsme moc blízko, co se síly týče. A já teďka úplně nepotřebuju s někým válčit. Jsme na stejno s kultem rozkoší. Obsazujeme třetí a čtvrtou pozici, nebo druhou a třetí, nebo co to bylo. A nakonec se Galak rozhodl na mě zaútočit. A já jsem se nepodíval hlupák na to, co měl za sílu. Co měl za armádu. Dá se zobrazit ještě ten... Jenom gory. V podstatě jenom gory. Jenom pěchotu. Dobrá, tedy... Můžeme ještě jednu věc postavit zde. Korzáři, černý archy, pláž, výhoda proti pěchotě. Zbroj 80. Naproti 30 jenom. To je slušný, ale... Máme prostor, tak to postavíme. Teneska je co? Teneska je bojovnice. Třikrát to může použít na 90 sekundových intervalech. To není moc upřímně dnes tak úžasný, dáme tohle. Master of cruelty. Tohle tažení skončí asi jako německé tažení do Sovětského svazu, kdy zemřeme na zimu. Yes. Protože naše... Enacting my dark desires. Watch and wait. Ne, přepadový sakra. Leave nothing. My uděláme tohle. S tebou už nic neudělám. Ale s tebou se mohu vrátit zpátky do sídla. Doplnit ty armády a vrátit se a mít ztráty pouze takovýhle, protože bude trvat jenom jedno kolo, než já budu moct zaujmout to nájezdnický postavení. A pak se budeme teda posouvat pouze o 50%. My se vrátíme tedy takto. On na nás zaútočit může tak jako tak, takže to by aspoň vyřešilo boj. Set the sails. Poklad výbordelně. Verora. Že bychom si zajeli sem. Tady nevím, jestli budou nějaký poklady. OK, budou. Prejo, tak, tak. Kdo jsem já, abych odporoval? Už to byly kola? Ještě jedno. Ještě jedno kolo. My budeme muset upgradeovat i tohle, protože já chci ty rytíře, tam nejezdce se štíty pro Malekita. Vidíme. Oni zase těch jednotek tolik nemají, ale určitě, co máme tady teda, tady to máme nejvíc, jo, tady máme Nagaronskou stráž. Hele, můžeme tohle, to je paráda, přístav novej. Růsty mi na prd, ale ty 400 beru za kolo. A
OK, to nic. Černýho draka určitě budu chtít a možná i hydru třeba pro něho. Dva šípomety, dva jezdický oddíly a zbytek pěchota. Takže... Corruption of the vilest sort. Úplně to tady asi dál hrotit nebudeme, otrokářova pozice. No, je blbý, že prostě oni, když zůstanou v tom sídle, tak to sídlo bude dostávat záhul ve veřejném pořádku. To je prostě skvělý. Zlaťáků. Asi ani ne, možná to necháme na jindy, až budeme bohatší. Uvidíme, co na nás vymyslí. Loternu budeme asi sedět v žaludku hodně, ale... ...ležet, ale... ...snad bude mít moc práce s kultem rozkoší a na nás jaksi zapomene. Kult rozkoší teďka dělá nějaké jakože nájezdy a to je archa, ne tohle asi. Jo. Dělá nájezdy víceméně na ta jejich sídla, tady taky, jenže tady se musí bránit nově Hexoatlu. A to je problém. Tady se nám to víří. Vířící adventisté sedmého dne. Wow! Tak. Tady jsme doplněni. Víceméně. A můžeme se vydat tedy na pochod sem. Tyrant of Naggaroth. Tak. Noble blood. What lies ahead? My budeme mít jedno kolo ztrát, pak ho přepneme do nájezdnického a budeme pochodovat v nájezdnickém postavení. To by nám mohlo trošku aspoň nějak pomoci. Proč se tady všude? To je bug, mě tam... Hele, to je bug normálně, mi tady zůstal tooltip od... Mně zůstal zobrazený tooltip od toho postavení. Postavení hrozivá expanze. Můžete mi to jako někdo odstranit ten... Skvěle. To jsem rád. No, ještě je konec epizody. Třeba... Ne, i na téhle obrazovce to bude. Černá archa to byla, aha. Čili tak vždyť jsem ani nebyl v černý arše do prkínka. Nebo byl? Veroro... Oma Veroro... pojď dále. Třeba tady nalezneš nějaká... Naleziště. Nalezneš naleziště. Stále to ukazuje, to znamená, že asi je na čase vylepšit tohle. To je jedna věc. Druhá věc, na čase ukončit tuto epizodu. Já vám tak ale moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry World Warhammer 2 a z našeho Let's Playe. Já jsem myslel, že už teďka. Zdařil Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!